Jak jsem v této života, vaši otcové i na pouště máme.
víme, po krvi se kaloricky přenáší do organismu a zajišťuje energii pro pout, pro cestu, pro námahu. Šel 40 dní a 40 nocí, až Boží posvátný na hoře Chorebu. A když jsem se na tím tak zamyslel, tak mě napadlo, že kdyby jste šli třeba pěšky 40 dní, tak už nejste daleko od Říma. Ale vy pojedete samozřejmě po autobusu, budete tam mnohem a mnohem dřív. Ale přesto dostanete pokrm na cestu dnes. Pokrm z nebe. A v síle toho pokrmu máte dorazit nejen do Říma, ale celým životem a do království Německa. Hodinové v Praze. 3 čtvrtě.
No.
Katko, nefilmuj a porad. Jako tam už ty detektory nejsou. Jsi se jim pokazila, protože oni se tam sami zašprejcovali. Thank you.
Dobrý večer. Jsme moc rádi, že vás můžeme uvítat na náměstí Svatého Kříže u příležitosti Světového setkání mládeže. Setkáváme se v Římě, který je již po staletí centrem a srdcem života církve. Vítáme vás, všechny občany i občanky z České republiky. A doufáme, že nejste po cestě moc rozlámaní, a že budete mít dostatek sil a energie, abyste si pořádně užili ten týden. A bylo by na začátek dobré, abychom se vám my čtyři představili. Nejcennější ostatky, které katolická církev má, a to jsou části, velké části Svatého kříže. Když jsme začínali před 5 dny, tak jsme udělali jednu pouť, malou pouť, k malé světici Antonietě Meo, která je pochována tady nalevo v kapli této baziliky. Bylo jí 7 let, kdy zemřela. A nyní se končí proces jejího blahořečení. A my jsme tam putovali, aby jsme si vyprosili schopnost v těchto dnech nějak obnovit tu schopnost opravdu říkat Bohu ano a mít ho rádi. A včera, když jsme prožívali poslední večer přípravného týmu, tak jsme si udělali další pouť. A to byla pouť právě ke Svatému kříži. A třetí pouť, ke které bych vás chtěl pozvat, je pouť k Ježíši z mrtvých stavému, který, věřím, bude velmi přítomen v těchto dnech v našem společenství. V tom světovém společenství. A přál bych každému z vás, aby se rozzářil ve vaší duši. Takže vydejme se na tuto pouť k Ježíši, který žije, který je v nás a který je mezi námi. To je moje přání pro vás. Měli psovitou šelmu. Jistě víte, o koho jde. Jde o psa. To je váš pejsek, přítel Pražáku. Máte několik okamžiků, abyste si jej oblíbili. Já to budu stopovat. 1, 2, 3, 4. Konec oblibování. Tak, Pražáci, a už víte, jak s ním budete komunikovat. Ne? Náš pes vás to naučí. Pejsku,
řekni nám, jak zpíváš. No a teďka všichni, ne? Jak dělají psi v Praze? Hapující se zvíře zde v Římě je kočka. Prosím, oblíbte si ji. Začátek oblíbení. Konec. A jak s ní budou pudějovičáci povídat? Nějaké krátké zvířátko. Myš. Takovou krásnou myšku máte, tak si oblíbte. Začátek oblíbení. Konec. A jak si budou ostrovat co opaváci povídat s myškou? Že u mě heď, o to vám to trvalo. Já už jsem dostatečně oblíben, takže na oblíbení máte už pouze 3 peřiny. Dost, dost. Tak. Ale ta heletická věc je nějak početná, takže já dělám vrku, vrku. Teď našeho holoubka pěkně přerušíme, protože pro nás pomalejší mohl byste nám, vážený holube, zopakovat, jak se s vámi komunikuje? Sorry, já se musím trochu rozvrkat. Brek, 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 stanu traktor na vrtulník, brek, brek, brek. A sorry za to extempore. Takže hraličáci, teď. Brek, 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 brek. To jde úplně samo. Začátek oblibování, kolega. Startuju. Dost. Zvířátko čeká na brněnskou diecézi. No, myslím, že není žádného Brňáka, který by nezašel na zelený trh. To... Tak si oblíbte. Začátek oblíbení. Konec. Tak, vážné soudružky a soudruzi, dáme se do toho. Zum, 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 zum. Popletaně, ještě ona je malá. Ona je čerstvě vykuchlená. Já jsem se právě vyděla, já jsem taková zmatená. Taková malička. Musím ještě jednou. Taková malička. Chrou, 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 chrou,
mé rozkošné zvířátko. Našli jsme ho při návštěvě. Teď! Vodička pod stolečkem koberec a na koberci mravenec. Aby se s zajisté už oblíbeným mravencem naučili komunikovat. Já se rád hechtám. Ústa ani není u zubaře. Střípky, prosím, tak krásného maskota, oblikte si ho. Stopujeme. To by stačilo. A jak si s ním budete povídat, nechám na vás. Prosil bych víc odposlechu. Informace podle vašeho přání. Například můžete u nás vyřešit problém ztráty a nálezy, zanechat i přijmout vzkaz, koupit si tričko nebo samolepku. Náš infostánek stojí za těmi dvěmi bílými stánky, takže momentálně ho asi nebudete vidět, ale jistě si ho... Posaďte se.
Lukáši, je blahý. Víte, co se stalo? No na záchodě není zrcadlo. Je, sorry, vy už jste tady. No já se byla upravit. Mám v obličeji menší vady, no tak jsem mi šla odstranit. Sednout, tak si opáčko. Sabina se postaví, svou chybu jistě napraví. Ale je nic, že není. Myslíte jen na chvíčení a v hlavě vaší nic nebylo a není. Nepříjemné překvapení. Posaďte se. Vyvoláme někoho, kdo na to stačí. Jakub. Dej za Arpád, machr byl, ten nám u hry založil. Kdyby to byl neudělal, Václav by nic nedostal. Vidím, že přehled máte, nemelete páté přes deváté. To jsme toho zase stihli. Ve škole jsme se jen myhli. No, tak už teda jděte. A po cestě neblbněte. Now have salvation and power come, and the kingdom of our God, and the authority of his anointed. Première lettre de Saint Paul rapporte aux Corinthiens. Frères, le Christ est ressuscité d'entre les morts pour être parmi les morts les premiers ressuscités. Car la mort étant venue par un homme, c'est par un homme aussi que vient la résurrection. En effet, c'est en Adam que meurent tous les hommes. C'est dans le Christ que tous revivront, mais chacun à son rang. En premier le Christ, et ensuite ceux qui seront au Christ
votre ventre. Alors, tout sera achevé. In quei giorni Maria si mise in viaggio verso la montagna e raggiunse in fretta una città di Giuda. Entrata nella casa di Zaccaria, salutò Elisabetta. Appena Elisabetta ebbe udito il saluto di Maria, il bambino le sussultò nel grembo. Elisabetta fu piena di Spirito Santo ed esclamò a gran voce: benedetta tu fra le donne e benedetto è il frutto del tuo grembo. E come canta l'inno di questa giornata mondiale, Emanuele, un grande dono che Dio ci ha fatto è Cristo, suo figlio, e l'umanità è rinnovata e in lui salvata. Pokusím se odpovědět následovně. Slovo přišlo, aby přebývalo mezi námi, abychom my s ním mohli přebývat v Otcově příbytku. Tak, jak nám to říká starodávný zpěv, že Bůh se stal jako my, aby nás učinil podobné jemu. A tak, jak to zpívá hymna tohoto světového setkání. Emanuel, velký dar, který nám dal Bůh, je to Kristus jeho syn, kterého dal lidstvu, aby ho obnovil, a v Kristu je toto lidstvo spaseno. Ci aiutano a comprendere questo grande mistero la festa odierna e le parole di Paolo e di Pietro, testimoni della fede di Roma. Ringrazio con gioia Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, perché ci ha messo in grado di partecipare alla sorte dei santi. Invocati son Domine nostro Dio, un ingresso tecum eum. Se tanto di verbo e sanabitur anima mea. Attends.
tu vas rindere, Gato. Mi si guarda tanto stanco. Thank you.
santi in rete, hanno una loro vita dentro la rete. Esistono, hanno vitalità, sfruttano al massimo il fatto della economicità. Della... Piazza Navona. Navona? Navona. Fontana dei fiumi. Più qu'on paye avant. Taky takový znaky, to by chtělo odchodit na obely. Takže tohle je... Toto je Fontana di Quattro Fiumi. Předtím bylo Fontana del Moro. Thank you.
Roma, in casa della periferia romana, 79 rappresentanti di associazioni e movimenti e 221 delegati delle conferenze episcopali di 128 paesi, ragazzi che per 4 giorni si sono incontrati, affronteranno anche dibattiti, momenti di storia che è iniziata a Buenos Aires nel 1987. Da allora il forum, che è promosso dalla sezione giovani del Pontificio Consiglio per i Laici, si svolge sempre in concomitanza i rappresentanti degli oltre 400.000 nella piazza. Saranno lì con lui e con lui daranno il via a questa settimana. 7.000 cattolici sono superstiti di una lunga stagione di persecuzioni. E questi ragazzi avevano un compito, elaborare un memorandum, un messaggio per tutti i giovani del mondo, un testo che sarà letto nel segno della croce. Per loro oggi la gioia di essere insieme al Papa sul Sagrato, per molti di loro di vederlo per la prima volta da vicino, dal vivo. E iniziano anche qui a Piazza San Pietro i cori di accoglienza. Del Concilio e della sua. Grazie, Santo Padre. Così il Cardinale ha concluso il suo saluto a Giovanni Paolo II. Anche da parte nostra, for us, an extraordinary time is beginning. A time for reflecting on our lives. E adesso parla a Nico, il ragazzo sa. Capito, Stari? La curiati. La ragazza, finché poi li portino davanti alle statue di San Pietro e Paolo. Come vi avevo detto, sia qui sul Sagrato di San Pietro, che come sul Sagrato della Basilica di San Giovanni in Laterano, a fianco del Papa due olivi piantati nel terreno, simbolo appunto della fede dei santi Pietro e Paolo, simbolo anche della linfa vitale della cristianità che continua ad avvolgere il mondo. Ecco la consegna delle lampade da parte del Papa ai giovani che si recheranno poi a portarle ai piedi delle statue di San Pietro e Paolo. Mentre avremo sempre accanto a noi una preziosa alleata, la nostra coetanea, che con il suo sì ha cominciato la storia di cui anche trovo ad essere nel nuovo millennio annunciatori di speranza, d'amore e di pace. Incoronato imperatore, voglio passare la prima notte in preghiera davanti a questa icona. Santa Brigida, un'altra
patrona dell'Europa, quando abitava in Panisperna nel 1872, amava trattenersi a pregare sotto lo sguardo del Salus Populi Romani. Carlo Borromeo, un altro santo, volle nel giorno dell'Assunzione essere ordinato sacerdote al suo cospetto nell'anno 1563. Anche San Francesco Borgia ottenne dopo vive istanze da San Pio V e dei suoi compagni, il 15 giugno del 1570, e trucidati dal calvinista Giacomo Soria. E ancora altri santi, San Luigi Gonzaga, San... Con noi saluto il cardinale Amerini, gli altri cardinali, arcivescovi e vescovi presenti. Ringrazio pure i due giovani che hanno interpretato efficacemente i sentimenti di tutti voi, cari amici, qui convenuti da tanto. Vi accolgo con grande gioia. Dopo aver spostato davanti alla Basilica San Giovanni Laterano, a nejzachovalejších památníků fóra. Byl vybudován v roce 203 našeho letopočtu u příležitosti 80. výročí nastoupení Septimia Severa na Oslu. Desky z reliefu z velké části poškozené oslavující služba vítězství a nebo území dnešního Iráku a Iránu a Kanádu. Návrh na Janka, máš mi jenom možná parát? Zneškoliš tam, to je, či nemají mojí parátu. Kapitolu v jižním výběžku kapitolského pahorku představoval kdysi centrum římského světa. Tento chrám, k němuž vede klikatá cesta z Fora Romana do dějiště nejposvátnějších náboženských obřadů a významných politických činů. Pahorek s chrámem se staly symbolem moci Říma jako caput mundi, hlavy světa, a po jeho hlavní město je odvozen právě z kapitolu. Ve všech dějiných epochách zůstal kapitol neboli Campi d'Oblio, jak mu říkají Italové, sídlem městského zastupitelstva. Kapitol, tuto citadelu antického Říma, by měl navštívit každý turista. Široké schody vedou na Michelangelovo velkolepé Piazza del Campi d'Oblio. Tuto náměstí obklopují Palazzo Nuovo a Palazzo dei Conservatori, v níž se nacházejí kapitolská muzea s krásnými sbírkami plastik a obrazů. Nejezdí zde auta, takže si pomůžete odpočinout od hlučného provozu. Dobrý. Mama, Marisa. Mama, mám.
dirà? Perché non posso... Sì, perché non rispondi? Sì, che qua ci siamo via. Lei che è successo? Sì. E perché non rispondono? Tady Monti rozhodli propojit kostel s náměstím Piazza di Spagna a nechali vybudovat nové velkolepé schody. Na jejich vrcholu plánovali umístit sochu krále Ludvíka 14. Svatý otec Alexandr VII. Však nebyl příliš nadšen myšlenkou vztyčit v papežském městě sochu francouzského monarchy, a tak spor pokračoval až do 20. století, kdy italský architekt Francesco de Santis přišel s návrhem, který uspokojil jak Francouze, tak i papeže. Podobně schodů dokončený v roce 1726 uplatňuje propojení rovných úseků křivek a teras, čímž vytváří jednu z nejdramatičtějších charakteristických dominant města. Když viktoriánský spisovatel Charles Dickens navštívil Řím, vyprávěl, že na španělských schodech se scházely modelky oblečené do pestrobarevných lidových krojů, aby upoutali pozornost bohatých umělců. Schody jsou dnes velmi oblíbeným místem, kde můžete posedět, napsat několik pohledů, udělat zajímavé snímky, zaflirtovat, zaspívat si, nebo jenom pozorovat kolem jdoucí. Dobré. Hej, teď třeba pojď, zobra si a hej. Splet úzkých uliček mezi Piazza di Spagna a Via del Corso patří k nejživějším místům Říma a nevtíravými a elegantními obchody láká zástupy turistů i obyvatel metropole. V 18. století se v této oblasti ubytovávali bezstarostní angličtí aristokrati, podnikající velké cesty po Evropě, ale také spisovatelé a skladatelé, kteří brali historii města a jeho kulturu vážně. Konec. Thank you.
sloupové trojlodí bylo součástí původní stavby svátého století. Osmanská mramorová dlažba a vyplavná románská složka s velkými keramickými kovovými útvenky pocházejí ze středověku. V renesanci dostala bazilika nový kazetový strop a v baroku přibyla dvojice kopulí a působivá hlavní a zadní fasáda. Za nejzajímavější je Santa Maria se považuje jedna výjevy v hlavní lodi a okázalé mozaiky na vítězném oblouku byly vytvořeny v 5. století. Mezi významné středověké památky patří Kristus na trůně ze 13. století v Lodži. V roce 52 se papeži Liberiovi zdál sen, v němž mu Panna Maria sdělila, aby nechal postavit kostel na místě, kde najde sníh. Když ráno 5. srpna uprostřed horkého římského léta skutečně napadl na Esquilinu sníh, papež této rady přirozeně uposlechl. Tento zázrak se každoročně oslavuje bohoslužbami, při nichž se ze stropu Santa Maria Maggiore snášejí dolů tisíce bílých okvětních lístků. Tento pozlacený strop pravděpodobně říká se, že na něj byly prvé zlaté, které Santa Maria Maggiore, je to bronzová socha Panny Marie s dítětem, která byla umístěna na této starověký mramorový sloup.
anche voi, coraggio, insieme. Via. Come sapete, questi giovani sono tutti diplomati alla Pop Music School, una scuola di perfezionamento per creativi nel campo della musica leggera. C'è un duemi di attività avanzate, questa scuola è la prima in Italia e aspira a diventare un punto di riferimento anche in Europa. Cari amici giovani, siamo qui a Tor Vergata in moltissimi, si dice più di un milione, molto di più. Io mi chiedo, mettendoci a confronto con le parole del Santo Padre, che da tantissimi anni rivolge a noi giovani, cosa noi oggi vogliamo dire al mondo, ai potenti della terra? Tak dneska na oběd. Máš všech zelatou šupu, ten salám, pak desert. No, ale... questa grande piazza, da questo grande raduno di giovani. Come giovani dobbiamo dire qualcosa al mondo, cioè fare nostra quella parola che Gesù ci ha rivolto durante questi giorni. Noi abbiamo fame e sete di giustizia. In mezzo a noi ci sono tanti giovani che soffrono nella loro vita la mancanza di pace, che hanno vissuto la... That's right, Tommy. We're very happy to be here for the 15th World Youth Day. A river of people continue to arrive, more than we expected. So welcome again to everybody, but a special welcome to another group from the United States, Burlap to Kashmir. They're mixing rhythm with Christian values. Their song for us today is Basic Instruction. Basic instruction, ball up to Kashmir. Where are you?
okay, Daddy. What are you doing? E sta salutando cinque nostri amici dei cinque continenti. Dall'Europa, dall'Asia, dall'America, dall'Oceania e dall'Africa. E mano nella mano, con questi cinque giovani, passerà attraverso questa porta. Cristo è la porta. Allora vi chiedo se possiamo fare un grandissimo silenzio, quasi ad accompagnare anche noi questo passaggio. È un momento solenne per lui. Misericordia, tu sei il Cristo, l'Emanuele, il Dio con noi. Se Cristo
innamorato di secoli di storia, di vite date per amore, di santi che han creduto, uomini che ad alta quota insegnano a volare, e chi la storia sa cambiare, come ci sta era di primavera, il tempo del cambiare, poi è il dia sempre nuovo, pare commentare, cambiar tenuta in colpa la brastrella, scambiare il corazon, para decir al mundo, a todo il mundo, Cristo Jesús, siamo qui. Yeah.
A kdy jsi skotačil? Celou dobu. No jo, no.